Pani Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji uctivě. Já jsem tady minulý týden hňup naivní. Se rozčiloval na tou demisí, to jsem netušil, jaký čardáš mám před sebou. A musím vám říct, do toho přišel ten květen s těma květama, k tomu tenhle, tahle ta močovina, tak já jsem si řekl, že to si nebudu dávat k sobě, že si to ten máj neskazím. No trošku jsem se spíš věnoval Francii, jestli vyhraje případně ten Macron, protože to bych si přál a to se povedlo, takže to mě ohromně zvedlo náladu. Jednak je to kolega, dělal divadlo taky, napsal hru. Dokonce tu vedoucí divadelního kroužku si vzal. Je to kulturní člověk, já mám rád kulturní lidi. Pamatuju si, když byl Havel prezidentem, tak tady psali všichni, že dramatik by neměl být prezidentem. Asi, že by to měl být Inža. No, Inža tady je každý hele, a celkem žádný výběr. No, ten Macron je kulturní člověk, přitom ale pracoval u konzervativní banky. Tam zbohatnul, na druhou stranu byl současně členem socialistické strany. Umíte si to tady představit? Tady by říkali, že to nejde, že přece nemůže být bankéř v socialistické straně. Tady by teda taky říkali, nebo představte si český bulvár, co by dělal s tou jeho krásnou paní, která je o 24 let starší. Ty titulky jenom. Žije smrtvolou. Rozhovory s lékařem, jestli je to vůbec dobrý a pro koho z nich je to horší a kdo asi dřív umře. Jako to by byl takovej kompost, že ten člověk by tady možná nemohl žít. Tam to ale dopadlo dobře a je to docela dobrý znamení, aspoň z mýho pohledu, pro Evropskou unii, jak doufám, že by mohla chytit nový vítr. Současně dobrý si připomenout, že tady naši kluci z Bramboračky jsou ti, co ustavičně každý týden vysvětlují, jak je ta Evropa blbá, že to nedělá podle nich. Teď vidíme, jak to vypadá, když to dělají podle sebe. Ty nám zatím v Evropě nepomůžou.